Gong, gong, gong. Přichází a společně s ním páté ABčko roku 2017. Nad hlavami nám krouží nejlepší satelitní fotograf. Filmové hologramy fungují i v realitě. Jak ochočit dráčka z tropických pralesů? Dron kopíruje ptáky a létá jako ďas. O filmu Kong se dozvíte vše do nejmenšího detailu. Tulení vousy nejsou pro parádu, jsou to skvělé radary. ABčko je nacpané k prasknutí tím nejzajímavějším z vědy a techniky, ale také zábavou, u které se budeš smát a nebo přemýšlet pěkně dlouho. No tak do toho!